Čál, tady to má slovo. Já tady mám hodně takovou krátkou přednášku o nějakých změnách, které se staly v PHP 7.1, co se tam vlastně tak nějak jako připravili, jak k čemu to do budoucna bude a tak dále. Takže první část je taková jenom povídání, proč je vůbec PHP tak těžký optimalizovat. A začneme takovým jednoduchým příkladem. No. Máme pravidlo A, B, ale vypíšeme jejich součet. Otázka je, co to vypíšeme. Teď si často to, že jste kompilátor v PHP a vaše úkolové to něco zkompilovat. Otázka je, jestli můžete v PHP, když má takový jako soubory, co říct o tom výsledku. A na první pohled se zdá, že tohle je dvojitý bluff. Že ten trik je v tom, že tam není žádný trik, když začínám takovým jednoduchým příkladem, kde schválně restriktu, abych vás zmátl. No. Vypadá to tak hodně jasný, že takovým algoritmem nemůže být jako žádný trik, tam si není nic, kdyby se něco schovalo. Prostě když to se kompilátor skompiluje, takže se bude říct, že to je to vždycky vypíše dvojku. To je prostě, já to vidím, vy to vidíte. No. Ale kompilátor je chytrý, on to nevidí. A ten důvod, proč tak nevidí, že PHP má operátoru přiřazení takovou zvláštní vlastnost, kterou se poněkud vymyká od ostatních normálních, řekněme, jazyků. A ten operátor přiřazení má slider v závislosti na tom, jakou hodnotu měla ta proměna předtím. No, to znamená, že závisí na tom, co to A a B bylo předtím, než se tam z toho spustil. Protože když to operátor kontroluje, tak on kontroluje ten soubor. A on neví, v jakém kontextu ten soubor poběží. Protože ten include, že ten soubor může někdo include, tam může ho zkusit nějaký úplně jiný kontext. A je taky možný, že někdo napíše soubor BPHP, kde zadefinuje nový jazykový objekt, který dá do B do mě. A v tom na té třídě definuje destruktor. A v tom destruktoru řekne, že se přepíše volání pro mě B a já se tam budu 4, a pak se inkludne soubor APHP. A když se tohoto spustí, ten soubor BHP, BPHP, tak dojde k tomu, co by nikdo z vás nečekal, předpokládám. A takže ten bardam vypíše číslo 5. No. Protože jakmile se provádí to B, přijde rovná se 1. Tak protože v tom B je skutečně něco bylo. V tom kompilátor nemůže vidět, když kompiluje to Ačko. Jo? On neví, jak ten kontext to běží. Tak pokud tam náhodou do toho B, že tam někdo dá nějaký objekt, a ten objekt má destruktor, tak ten destruktor může změnit globální scope. No. Až takovým způsobem. Takže PHP není tak jednoduchý, jo. Je ty malé začaly to tak. No. Další problém, co PHP má, který se špatně kompiluje, že má víc takových funkcí, které dynamicky v runtime se dívají na scope. No. Takže nebo s tím scopem nějak manipulují. No. Takže když tam máš třeba funkce extract, tak ta funkce extract možná vygeneruje, je to jak proměnný proměnný, pak proměnný proměnný, nebo extract, je to všechno jsou to stejný. Jestli vám to tvoří nějaký proměnný s náhodnýma názvama, který ten kompilátor nemůže předem předvídat, jo, nezná jejich typy, jo, může mu to přesat všechno se proměnný. A ještě, aby to nebylo tak jednoduchý, tak tyhle dynamické funkce se dají volat dynamicky. Volené nemůže vědět, že ty funkce budou zavolané, že vlastně neví, nebo vlastně vůbec ani neví, jestli je někdo podělává nebo ne, protože to může podělávat tak dynamicky, že prostě to je. Další takový klíček, co v PHP je, že když máte error handler, tak tam dostáváte poslední parametr error context, který, jako když to kluci v PHP navrhovali, když dál tak řekli, oni si z toho ty vývojáři přečtou nějaké ty informace o té chybě. Co jim nerešlo, že on se do toho error kontextu dá zapsat. Jo, takže v PHP, když nastane pojivovolná chyba, třeba nějaký notu zborný, nebo něco taky dívá, a PHP může nastat chyba v podstatě jako každá původu mě skončí nějaký warning, jo? Jako operátor přiřazení, jo? Plus minus všechno mě skončí nějaký warning, jo? No, a každý ten svůj warning může vyvolat error handler. A každý ten svůj error handler může změnit ty proměny. Jo, takže dá říká nepříjemná věc. A co to teda znamená? Jak se s tím kluci v PHP potrali? Oni řekli, že tyhle ty blbosti prostě zakážou. Já ani pušování, že nebude. Takže první PHP 7.1 jsou zakázaný dynamický volání těch funkcí, co šamají na ten scope, až tam se nebudu úplně něco zjistit nebo ho změnit. To znamená, že to
Jo, extrakt můžete volat pořádku nezměněný, ale teda PSL 1 už nesmíte volat extrakt dynamicky. Ale že nesmíte si dát pro mě pak zavolat. Tak můžete zavolat. No stejně tak to. Funs, get number of args, jo, get num args, get define words, protože to je scope introspection funkce, co se najdete ten vyvolat. Další věc, co je v plánu, takže tam parametr error context, error handler, který dělá problémy, tak právě 7.2 bude skoro určitě odstraněný. A další závěr, kterému se došlo, že prostě to, co je v tom, čemu se říká pseudo main scope, že to, co jsme měli vytvářet ten soubor a PHP, to je takzvaný pseudo main scope, že my si nevíme, jestli to main, to vlastně může být právě, že ten require může být i uvnitř funkce, aby to bylo jako v tom function scope, ty funkce. Ale jak byste, že to vlastně říká, jak se domain scope, ale prostě nic moc nevíme. Protože právě se prostě dá přepsat přes to global s různýma trikama i pro mě to globální scope. Takže prostě věci globálního scope, to ten kolo se prostě jako neoptimalizuje v podstatě vůbec. No a stejně tak, že se zakázalo to dynamické volání těch funkcí, co dělají introspekci toho scope, tak už jsme schopni tady PHP od verze 7 na to máme všechny konečně detekovat, jakože nedodává moc smysl detekovat vlastně introspection volání a pokud vlastně v té vaší funkci použijete někde extract, toho použijete někde tiskání proměny, které jsou v tom scope nebo spolu, tak vlastně pokud ta funkce se nebude optimalizovat. Takže vlastně moc nemůže nic moc dělat. A ty funkce se používají hodně málo, takže se jako nevypadí, jak napsal vlastně do toho PHP strašně moc krátku kódu, který by řešili ty edge casey, že jednoduše je vlastně říct, že to se vlastně optimalizovat. A teď se dostáváme pomalu tomu zvolčil, tak máš to vlastně je. Takže jenom se vás začátku zeptám, kdo z vás ví, nebo čemu z vás, komu z vás říká něco ta první odrážka. Má něco jako lexikální analýza tokeny. No, jo, přesně, to byste tak nejdušu všechno, co jsem učítal. Co ta druhá je bod, nějaká symetrická analýza, jak vypadá pár strach, to je vypadá, co to pak ještě, protože abstraktní symetrický strom. No, z vás dva rozkudí, to všichni. No, pak je ta třetí přednáška, to už začínáme trošku složitější. Něco se tady určitě adresy nebo Python nebo opcodes. Když to zaujímí. No, pak se dostáváme víc k tomu, jak se to reálně kompiluje. Znamená, co jsou to basic bloky. Tak bych někde dochodil na vysokou školu možná. Nebo dával pozor někde. A pak poslední to je to takhle to SSA, což ten slovo náhle přednášku. Existuje to vůbec? Jasně. Takže to, si projdeme, já jsem si zkompilujeme v krátě, to je vlastně jednoduché jo, je to nám nějakou toho měl sám, uděláme iteraci, která má přesně fixní 100 profů a po každý to na první sám přičteme hodnotu tu aktuální cyklu a pak to vrátíme. No, takže když to převedeme na tokeny, tak dostaneme něco takového. Jo, to znamená, že taky ty klíčové slova, tak se stane token, z proměnek se stane token, těch symbolů to tam jako zůstanou jako samostatný. Pak se z toho sestaví ten abstraktní synaptický strom, což se taky říkal, že to vlastně vytestuje. No, takže tam třeba nějaký statement, je tam nějaký assign, to znamená, že zapíše se nám do nějakou proměnku ta nula, pak tam for cyklus, který má nějaký ten úvodní assign, pak má nějaký ten podmínku a pak má nějakou operaci, která se děje na konci a pak má na konci dělá to vlastní tělo. Ale na konci se udělá nějaký výkon. Ale tohle z toho určitě okáže, když to zkompiluje, tak to dostane do něčeho, čemu se říká bytecode nebo opcode nebo příadresový kód nebo pseudo assembler, všechno je to plus minus to stejný. Nebo to, že se ten kód tady z toho jakoby stromu, se kterým se v podstatě dobře se na něj dělá některé optimalizace, až potom se na dělá některé optimalizace. A vlastně se tam jako dobře chápe, tak to máme, že prostě procesor kromě zkoušet na tyto složitý struktury. Takže je to potřeba ze stávky linearizovat, na něco to prostě skutečně sekvence instrukcí, které jde zkoušet. No, ale to, čemu se právě říká opcodes. A ten kód jsme měli jde s kondilem, s takovým dohodem. Je to vlastně docela jednoduchý, ten kód je trochu určitý. Máš, že udělám si nějaký assign, do té proměny sám si dá 0, pak se do proměny i dá na začátku 0, pak se udělá nějaký nepodmíněný jump. No, to znamená, tady nemáme už tady podmínky a nemáme tady cykly, takže to všechno emuluje pomocí stopů nebo loupů v pomáte, nebo stejně v podstatě. No, takže udělá se nepodmíněný jump na instrukci 6, která vyhodnotí
i small, to znamená, že jsem stál pro mě jen než 6. Pak se, že jde na další instituci, dělal se jump if not zero, a koukneme, jestli to podvíte pro dopadlo dobře, nebo ne, a podle toho buď se dostaneme na ten return, anebo pokud ta podvíte, jak by prošla, tak uděláme jump na tu trojku, kde se udělá sign up, to znamená do toho sum, přepřeme to ičko, a pak uděláme post interment tý, toho ička, to znamená, já budu i plus plus, to prostě na konci, a pak uděláme akad free, nějaká to dost uvolní se ta dočasná podměna, která byla vznikla. A to je sice věc, která se zase jakoby, jo, vlastně věc, kterou bychom mohli spustit, ta forma, kde se lineární se tam instrukcí, no, prostě jde to samo spustit, dávat vlastně problém, že se tam špatně dělají analýzy. A je prostě velká řada analýz, které se špatně dělají na tom abstraktním systémickým stromu. A to je, kdyby si dělali na tomhle stromu, jenom kdyby nebyly ty jumpy, jo, ty jumpy nám to strašně komplikovalo, se tam tak divně pohybe. Takže jsem vymyslel, že si to nějak seřadíme tohle z toho, do něco, čeho se říká basic booky. A basic book je řada těch instrukcí, jak to za sebou, s tím, že tam dáme nějaké omezující podmínky. Ty omezující podmínky jsou zásad dvě, a to je, že to má jeden vstup a jeden výstup. Prostě řekneme, že do toho basic book je taková sekvence instrukcí, do které se dá dostat jenom na tom první instrukci a dá se odejít jenom z té konstantní instrukci. A odejít typicky je jump, return nebo call. Jo. To to znamená, že my víme, že když se spustí ta první instrukce, tak se spustí všechny až všechny poslední. Protože my jsou první a to poslední musí být žádná další odchod. Protože jako taková sekvence instrukcí, jakoby uvnitř není žádný jump, return ani call. Jo, tady když máme ty cipy instrukce, které jsme měli předtím, a chtěli bychom z toho ty basic blocky sestavit, tak si první najdeme, kde jsou jakoby ty odchody. Ale to jsou ty jumpy, nebo returny, nebo cally. Cally tam žádný nemáme, ale máme tady dva jumpy. Jeden je podmíněný a jeden podmíněný. A pak tady máme jakýmsi return. No a koukneme se kam ty, jakoby, kam ty odchozí věci skáčou, nebo kam chodí. A vidíme, že ten první jump je na instrukci 6, a ten druhý je na instrukci 3, a ten return, že je to vůbec pryč. No, takže si najdeme si ty místa, kam to vlastně skáče, čímž získáme jakoby vstupní body, kde se do toho, kam je možný jakoby se dostat, jo? Když provádíme ten bod. Tak samozřejmě první mě ta instrukce taková je vždycky vstupní, protože když se prostě volá ta funkce, tak se vždycky začíná první instrukce, tak jako tak. Pak ten assign add z té ta třetí instrukce, jo, tam se dostaneme, když se dělá ten jump on zero, tak ten skáče na třetí instrukci, a to je small, to je prostě ta šestá instrukce, tam se jumpuje úplně z toho vlastně podměným skotem. A ta poslední instrukce takhle je jako vstupně výstupní v podstatě. Když se na ní dá dostat, když všechny ten jump neskočí. No, tak takhle, když se to rozdělíme, tak aby jsme nerozdělili, jestli tam bylo jako vydělat ten stejný pole, tak jsme rozdělili jsme ho na ty bloky, takže jsme zachovali to pravidlo, že vždycky ty vstupy musí být na začátku, že má, když je to červený, tak musí být vždycky první, když je to oranžový, tak musí být vždycky na poslední instrukce. Když třeba ten meritor, tak nevstupně výstupní, tak to je jo, jedna. Takže jo, to je, když tady třeba není žádný nějaký položený výstupní, ale vás stane automaticky, že z toho přejít na tu další instrukci. Takže tohle, co máme, jak se můžeme doplnit jakoby graf. Jo, my si můžeme seřadit tu plotu tak, že si mezi nimi nakreslíme čáry a vidíme, jaký úkol vlastně probíhá. No, tohle je jakoby základní forma, kterou vlastně všechny kompilátory používají na optimalizaci. Ona by bylo jako práci s tím, s nějakým přijatelným svým kódem. Prostě se hrají do těchto bloků a nakreslili si tam tyhle čáry, aby viděli, jak to vlastně probíhá. Tohle si dělá jako to všechno ty kontrolovaný, z datafolovaný, že si vydá vždycky na tohle formu. Protože kdyby třeba tím abstraktním smrtským strojem se ty vyvolený, já nevím, datafolovaný, si dělá jenom hůř, než tam tady tím asi, tak vidíte přesně jo, ty čáry a vidíte, že prostě se provede assign, jump, ten jump vždycky nás vidí na to i small, no, zjistíme, jestli i small, a podle toho buď, pokud už jsme dosáhli ty stovky, tak jdeme na ten return, a pokud ještě ne, tak se vrátíme, jo, provedeme jako sum, plus rovná se i, zvýšíme tu hodnotu i, zase provedeme podmínku, jo, zkontrolujeme, jestli podmínka vyšla, tak vlastně ukončíme tady ten vlastní cyklu. A vlastně graficky vidíme, co ten cyklus znamená, prostě tak, jestli je to graf. Nicméně tato forma má jeden zásadní problém, a to je, že se do těch proměnných zapisuje nějaký místech. A to dělá prostě bordel, ale je to těžký analyzovat. Tak
se vymyslel ještě jako lepší způsob, jak zorganizovat ty instrukce, aby se to ještě líp analyzovalo. A vymyslel se něco, co se říká SSL, Single Static Assigned Format, která zavádí jednoduché pravidlo, které říká, že si do každé proměny se smí zapsat jenom jednou. To znamená strašný výhody. Takže pokud si zapsat, že proměny zapisuje právě jednou, tak má to právě jedno místo, odkud tam může vzít ta hodnota. Právě jedno místo, určitě typ té proměny, protože tam je jedno místo, odkud se dá zapsat. No? Je to fakt super formát, která se vám strašně moc dobře, různé optimalizace. Takže když se podíváme, co by to znamenalo převést ten kód do SSL formy. No, takže první se tady najde na assign, no a koukneme a vidíme, aha, to není už single static assignment formě, protože dvakrát zapisujeme do proměny i a dvakrát do proměny sam, což porušuje to pravidlo, které jsme stanovili. A teď jak se to rovnou řeší? Řeší se to tak, že my ty proměny nějaký vydáme čísla. No, takže my řekneme, že to první je sam 1 a to druhý je sam 2. To tam je tam 1 a 2. No, tím se vyřešili ty zápisy, to je easy. Teď problém nastává u toho čtení. Jo? Já když tady dělám nějaký small, tak tady dám i a teďka nějaký otazník, jako ať jsou tam i jedna nebo i dva, jo, ale psát tam zahrnout si teď, si dělám, to záleží, pokud si přišel. Jo? Někdy tam budeš z jednoučku ten dvojku, ale tenhle se problém se říká, že jsou tam doplněny tzv. Free nody. Je to tady. Jo, to znamená, že tenhle se problém se říká tak, že já si tam přidám nový proměnný, i3 a sam 3, a řeknu, že to je i3, a takzvaná finoda je i1 nebo i2. A ta finoda je magická konstrukce, která jakoby umí vybrat tu správnou i podle toho, odkud se přišlo. Jo, to samý, to sam 3 je finoda s sam 1 a sam 2. Jo, a když to bylo z toho udělat, tak já jsem schopen tohle, oni tam všechny projekty tam nebo chyběly. A tohle je forma, na kterou se strašně dobře dělají, jak vyzní, analýzy, jo? Takže to je prostě základ toho, když jste dělali nějaké optimalizace, vlastně dostat to vždycky do těch SSL formy. A taková první nákladní analýza, která to spoustu jasně není potřeba, ale protože BHB druhý, tak prostě tam úplně nejsou, a že když tam jsou, tak tam budete nějak chybně. Takže máte pravdu, že když si deklarujete, že jako ty parametry, že to je int, tak ono samozřejmě za chvíli už někdo třeba už tam bude string, takže to jako, ani takže to je tam vždycky. Ale tady první, tak jak už to máme na každém místě, se nás zapisuje jenom jedno, tak bychom mohli zkusit vymyslet ty typy. No, tak začneme rozhora, provedeme něco, čemu se říká, jak se tomu říká pse, tak já nevím, jsem říkal, nějaká ta pse, nebo evaluace, nic tohle, to prostě. Tak takže pak začneme nějaký rozhora, zkusíme si jakoby v hlavě vypočítat, jak vypadá to kol, říká, a tam jsou třeba 0,0, to vidíme, to jsou konstanty, to jsou integery. Takže vidíme, že ty proměny sam 1 a i 1 jsou integer. Já nevím, že se to nikdy změní. To je to jediné místo, kde se tam zapíše. No, je to jasný. Teď jdeme dál. No a tady už je trošku problém, protože tam máme tu finodu a my neznáme ještě ty typy těch proměny i2 a sam 2. To se nám tam vždy radí, protože my pracujeme tím způsobem, že my jakoby předpokládáme, že proměna nemůže nabývat žádný hodnot, jo, postupně jakoby, jak to bude vypadat, tak budeme zvyšovat další hodnotu, to budeme nabývat a postupně budeme zvyšovat tu možný hodnot, o který víme, že ta proměna bude nabývat, až se v krajním případě dostaneme to, že ta proměna bude nabývat všeho, a my nevíme nic. A tady například máme ty integery, jo, a teď se dostává na první následný problém, který třeba musí být každému úplně jasný, protože tam int float, a int float je tam proto, že v PHP operátor plus, i když mám na vstupu dva integery, zatímco ve většině normálního vstupu to vrátil integer, tak PHP prostě operátor plus funguje tak, že když to hodnota přeteče, tak přeteče na flow. Takže když víte, jo, když máte dokázaný, že na vstupu máte dva integery, tak vysvětlíme integer jmenu flow. Jo, takže když to jako defaultujeme dál, zjistíme, že tím pádem i to i3 je integer nebo flow, a tím pádem i ten meritorní integer nebo flow. Což je takový blbý, protože jako my víme, že to bude vždycky integer, protože dáme si to iteraci, ale to není tak hodně poznat. Ale pokud si z PHP si řekli, že ten člověk zvládl, a jenom nakladal to, čemu se říká range inference. To znamená, že oni nejenom trakují chyby, ale oni trakují rozsah hodnot těch proměnných, které to nabývá. Ale to by tak bylo na x dalších slidů, ale prostě je tam zase chytré algoritmy, které to prochází, tak dává nejen pozor, jo? Dává nejen pozor,
jakoby, co to má za to, přesně dává se to u těch číselných pozorů na rozsah a na směr, který to roste. On se má nějakou dobu se snaží stabilizovat ten rozsah a pokud ho nezvládnu stabilizovat, tak jako musí ho rozšířit na plus minus nekonečno. Ale, když si pamatuje směr toho růstu, jo, tak on často to musí stačit to rozšířit na jedním směrem. Takže když je to třeba roste, vždycky, ale nedokážu přesně přijít, kam to roste, tak můžu říct, že to je třeba 0 až nekonečno. A teprve, když neví vůbec nic, tak jako skončí, tam minus nekonečno, plus nekonečno. A teď třeba je to vlastně vůbec dobrý, jo? Jsme jim implementovali, celý jsme to převedli na nějakou super speciální SSA formu, jo, teď jsme tady implementovali jako analýzu typu, a když jsme si zjistili, jaký rozsahu ty integery můžou nabývat, o čem mají zrozumět. Tak to dobrý právě třeba k tomu, že v PHP typicky ty matematický operandy, jako sčítání, odčítání a tak, jakoby jsou z hlediska procesu repety strašně jak rychlý, jo? Protože prostě pro procesor elementárně tam nějaká jedna ADD instrukce a tu bych dál nic nechtělizoval, jenom že to PHP nemůže tady ten vše udělat a PHP, když vy napíčete PUS, tak PHP to nemůže přeložit jako na ADD na pro procesor, ale musí zkontrolovat, ale jsou to ty proměny správního typu, jo? Musí pak se zkontrolovat, a mě našel na následné nádoru overflow, jo? A teď právě v PHP se dobře to, co přidali, takže když je tam nějaký ten jako opcode handler, to znamená nějaká ten kus kódu, který zpracovává v konkrétní instrukci, tak tam je si rovina přidat specializace pro typicky ty matematické instrukce. To znamená, že teďka za tímto předmětem byla nějakého handler, který zpracovává instrukci sčítání, a teď je tam handler, který zpracovává instrukci sčítání, pokud víme, že obě dvě čísla jsou integer, ono nastane overflow. A tam jako speciální handler si může to jakoby provést nám tehdy, že jsme si dělali skutečný čepu. Takže to si jedna z věcí, kterou tam přijali, jste nevím, co jsou právě tady specialized opcode handlers. Další věc, kterou tam přidali, že třeba v PHP je jakoby poměrně drahá operace přiřazení. Je to drahý právě kvůli tomu, že je potřeba zjistit, co v té proměně bylo předtím, a jestli je reframutovaná, tak nějak počkat se na reference, má to na hlava. Ale tak zase, pokud ten čili tak Takže se podívám na to Beyond 7.1. No. A to je to, co jsem říkal, že SSA se dobře implementují naši optimalizace snadno. A dobrá zpráva je, že to optimalizace už někdo napsal. No. Nikita Popov napsal ve svém Matematica Fork, který dá ještě není metr, který dobrá na 7.1, tam se to dostal vzal, má dobrá na 7.2, který implementuje jako taky ty základní ty malé lety, které znáte ze všech normálních jazyků, který já to teďka nedělá, ale je už co implementovaný a co je podstatný, tak je jako PHP, jestli by na to dala to infrastruktura, tak by se to dalo dělat. To bez toho, abyste měli ty instrukce v tom správném formátu, tak se to prostě taky fakt analyzuje. Takže první taková základní optimalizace, kterou tam chytá, je netcode eliminations, že je optimalizace, která zahazuje kód, který se nepoužívá. V PHP je zase takový druhý problém, že 99% instrukcí, co ta virtuální mašina zná, může skončit chybou nebo výjimkou. Což má ten nevyklý problém, že vy už dokážete, že ta instrukce jako je zbytečná k tomu, aby se dostala toho výsledku. Že typicky ta virtual elimination se dělá od spoda. A když se najdete returny, zjistíte, tady je proměna sám, teď jak se spočítala proměna sám, co musí všechno provést, aby se spočítala proměna sám. Ale typicky od toho returnu to spočítám stejně. Takže já najdu tu instrukci, která se vůbec nepoužívá výsledku té transferu hodnoty, která zbytečně, právě že pokud ta instrukce bude skončit chybou, tak ji nemůžete smazat, že byste změnili chvání programu, že byste přišel do zbůže. A pokud 90% instrukcí může skončit chybou, to vypadá špatně. Ale zase, tím, že máte ty typy, jo, tak vy můžete dokázat, že spoustu chyb nemůže nastat. Typicky spousta chyb je to, že použijete
operant nad špatnýma chtoma. Když my víme z těchto analýzy, jak tam jsou typy, to pro mě nevím, že ta chyba může nastat, vy můžete to inspekci zahodit. Další věc, která tam má implementované conform propagation, což je, posledně se propagují konstanty, no. Takže typicky prostě někde máte nějaký A, proměna, jakože tam si být další konstantek, stačí, když to konstant bude jakoby proměný, jo, aby to bylo jasný. Že to není nějaký jako konstant volume, to to. Když se prostě máte proměnu A, pak dáte trojku, a pak máte proměnu B, a se rovná A krát 3, tak máte to trošičku zopakovat. Takhle to teďka nedělá to. Ale to už tady vidět z té verzi, to funguje. To další věc, která tam funguje jako by propagation, což je, je na podstatě, když máte to sám samotné používáno, když máte jakoby, máte proměna A se rovná něco, proměna B se rovná proměna A, tak jako když je proměna B a B se promění B, ale vlastně úplně ten assign zhodí. A místo toho, na tom místě, kde se používá proměna B, to se jako proměna A. Vlastně ty proměnu drobné proměny. Co je pro mě třeba celá zajímavá v tomhle roce, která mám rád, a už tam máte nějaký implementovanou, vlastně to je ta, podle mě taková jako nejhezčí, jo, je function inlining. A to je prostě v PHP jsou taky strašně mnohý vlány funkcí, oproti jako jiným věcem, takže často když něco víte optimalizovat, tak musíte jako dohnout funkce, a jenom já to už nevím. Takže tam má právě implementovanou inlining funkcí, má to zatím to základní omezení, kdy je bohužel nepěkný a rozhoduje se, že jako to kazí spoustu věcí, ale to, že PHP se prostě kontroluje po file. To znamená, že nemůžete inlinovat jenom něco, co je ten stejný souboru. Tam typicky, pokud máte třídu, ta třída volá nějaké primární metody, tak primární, to volá nějaké primární metody inlinovat. No. Ale zase, když už třeba volá protective metody, které nejsou final, tak typicky nejde inlinovat, takže ten třídu mohlo někdo podědit, to mohlo být instance vlastně nějakého childu, protože většině se mohlo změnit, to mě bude zajímavé. Ale pokud je to final, tak je to právě, tak to člověk inlinovat. Ale je potřeba se hrozně zkoumit na souboru, takže to na inlinovat musí přijde nebo. Čím se dostávám k tomu, že jako kdybyste v čase, když se dřív popálil ten kód, jo, nebyla ta úplně, že popálil toho jednoho souboru, když se dostávám k tomu, co to tady bylo jako jiná, protože to bylo něco optimalizovat. Ale tam spíš jako je plán, že vyřešili nějaké takové odstranit to omezení, aby prostě PHPčko mělo používat víc těch souborů nebo mohlo využívat ty informace na nějaké příč. Protože teď je třeba jedno ze zásahů, já jsem to jenom někde ještě dělal. Tohle je věc, nějaký si říkal, který to má naměření, 50% antirobečnosti, což je fakt brutální prostě, jo. Kdy pokud jste fakt trávili celý život, jakože asi to bude jak blbý, ale pokud jste fakt PHP psali ty matematické operace, a pak nevím, kdo by dělal, ale pokud jste trávili svůj život psání matematických operací v PHP, tak vám můžu říct, to bude 50% rychlejší, to je to prostě úplně. Pokud je nějaká reálná věc, pokud je nějaká media, kde je o WordPress, tak je tam měření zrychlení nějakých nízkých procentech. A je to právě WordPress Community. Já tady mám přesměnit znovu ty zásadní omezení, které to teďka má. A to je první řadí ten single file completion, to znamená jako se ten kompilátor nezná signaturu žádné funkce mimo ten svůj soubor, takže to tak nebudí. No, prostě vy tam voláte nějakou funkci, nebo nějakou metodu, na nějaký třeba předmět, kterou on zná, ale on nezná, co nemůže podívat na tu signaturu té funkce. Vy tam máte pěknou věc, kvůli malý ten editor, tady by si to mohlo přečíst, ale nemůže, protože to není ve stejném souboru, no to není. No. Tady tady dokonce teďka se ptá, kde ty typy ani dokonce nezdílej, jako ani na příš funkci, no, to znamená funkce se vám bude samostatně, tak ani na příš funkci má se vlastně těch nezdílí. Asi tak další věc, co třeba nedělá, že to nedělá, jakoby, že když už to ty typy nezná, tak by to mohlo jako ty city proce tak nějaká podobně vyšít a vygenerát jako dvě cesty, jo. A tady mají se prostě, ten if je to tady ten typ, co jsem čekal, tak použít tu tu variantu, která je zoptimalizovaná pro ten typ. No a pokud není, tak použít tu hostu vůbec, no, která je to vyhmalejší. Takže to je tak, který dělal. Jo, tady máte zdroje. To první je přednáška, co měl Dmitry, to bylo teda v rušině ty slidy, ale ty podstatní části jsou angličtině, já jsem to transfer zvládl fakt. To druhý je ta nejlepší věc, kterou jsem objevil dneska ráno. Vyšla to fakt úplně nově, takže jsme to hodně těsně stíhli na tuhle studii do přednášky. Je to fakt hodně těsně. A to je to nejzásadnější věc, to je ten paper Nikity Popov, který napsal spolu s dalšíma dvěma lidma a Dmitry Stodovem, vydáš ten profil, vydáš ta hátečka. Tam právě popisuje všechny ty věci, jak se tam implementoval, jak to implementoval, co je tam všechny své zdroje, jo, jak tam lidi používají. Takový ty, co tam funguje třeba za tři dny, ale když máme to if, is if, to, jak se z toho is if vzít ten typ,
No, že když jste se na tom zamysleli někde jako hodně zboce, že asi jste v tomhle čase jako měli úplně šanci s tím, tak vám našlo, no to je jasný, jestli ty typy jsou vázaly na ty promění, a tak to i s ním tam neprovede se žádný přiřazení, takže by něco ten nová proměna a já nemám na co tu novou typu informaci navázat. No, vypadá to prostě jako mapu, že přidali jsme, jak jsme měli Feenodu, takže to je easy, přidáme tam Feenodu. A prostě uměla jakoby vytvořila jakoby fake a sign, jenom uměli na co bajnout tu informaci. A stejně tak ty Feenody se používají teďka už v E7 na bajnování těch krajinčích informací. Takže oni si uměli jakoby rozhodně ještě tu proměnu, ještě na menší assigny, aby ještě přesně dokázali takové typy. Ale třetí je takový jiný článek, který z neznámých důvodů vyšel na konkrétnému PHP Classicor. A já jsem tam podařil se na Twitter, jo. Takže ten plán je vlastně dostal do studie. Tam se jedno vlastně, jestli je tak fakt těžko najít. A je takový zhodnotí toho, jakoby všech optimalizací, které jsou v PHP, staly vlastně od verze, ale 3.0 až do verze, prostě 8.0, prostě, což se ještě nevyšlo. Že to je pak jeho stečná, slovo, co. Tak to je za mě všechno. Teď dám prostor pro dotaz, jestli někdo něco pomůže. No, píse. Já jsem se chtěl zeptat, někdy vysvětlující se dá pracovat ve striktním režimu. A je tam nějakým způsobem podle toho, že ten kompilátor je to zkoušení těch takových, jak jsi tam ukazoval, že on se si myslí, že by to mohla být taková a takový, tak no. Jestli to není nějakým způsobem zahozený, aby se tím vůbec nezabýval. No právě, že zatím úplně ne. Jakože zatím vlastně, že oni si asi věci jak kdyby dlouhou dobu a v té době, kdy to vznikalo, tak ještě oni nebyli ty typové informace, která byla trochu rozšířena. Zrovna v té práci jako píše, že tě počítá, že s tím jak se rozšíří, že jak bude vznikat, že tam tím víc kodu, které dá pro 7 only, že bude vznikat, že tam tím víc kodu, které je pohybované. Jo, a pak to znamená, že s tím nějak jako pracuje, ale vlastně ne, zdaleka ne dobře, jak by se dalo teoreticky. A takže zatím jako vlastně ještě z toho, že to nikdo nepíše a zaměřuje se na jiné věci, ale mají přesně plánu samozřejmě, jak se to rozšíří, tak nám takhle dáš využívat, ale taky k tomu nečekají to moc rychle, spíš zpomalení, když tím dělá to typy. Že ono to tam emituje ty obchody, verify, return by, verify, které emituje tam ty obchody na různá verifikace vlastně hrátelem. Když se to vás mohla do toho dokázal kompátel nějaký algoritmus. Já jsem třeba viděl nadpis této přednášky a všechno viděl něco o JITu. No, to je další, co jsem jako nezmínil. PHP. Já jsem měl málo čas na slidy. PHP, i když to není moc známý, PHP má just-in-time compiler už jako spoustu let. No, už prostě před dobou PHP 7 měl jsem napsaný experimentální just-in-time compiler. Protože to nic nezrychlilo. Ale PHP 7 a pořád mají experimentální just-in-time compiler, který vyrazí na všechny předchozí, ale pořád to nic zrychlo. Respektive zrychlení na těch matematických věcech, jakože v těch slidech psal, co jsem měl z Zen, nebo jak se jmenuje na zemní konference, ty tam psal, že týká jako takový ty pak matematický věci dokáže optimalizovat stejně rychle na C-čko, když to jako už nejde rychle. Ale na reálných aplikacích 0% zrychlení nebo jako maximálně jako 0,5% nebo něco. Spíš je to faktor tak by. Takže just in time i v plánu, a co je podstatný, takže třeba ta analýza těch typů, tak to je vlastně věc, kterou oni vzali z toho just in time kompilátora a dali je tam. Takže my už kus just in time kompilátoru tam máme, to jsme dostali tak v PHP 7, nebo když si vzali to, co měli, říkal, že to je dobrá analýza, to se bude hodit na další věc, tak tam dávám do toho engineu, aby to tam bylo připravený, ale vlastně, že je to vlastně první kus just in time kompilátoru, no. A hlavně teda je to vlastně ten základní stavební blok, aby se tady dělal všechny ty optimalizace, které jsou teda jako z nějaké části napsané. Takže dá se čekat, že když máme takový základ pro optimalizace, kus optimalizací napsaný, to jsou tam nějaké další detekty věci, PHP 7.2, které zakazují třeba ty modifikace, error kontextu, aby se dalo moc optimalizací dělat. Já předvěděl bych teda víc těch měl pojímá anotace, a teď to jsem všechno začne používat. A jak časem to bude optimalizovat, je to tak nějak normálně, aby se dalo čekat u slušných vesků. A až tohle všechno bude tak na zvoji, že si tam dokážeme. Jak si to tady vyzkoušte, tak normálně si tam někde a zkompilujte ten for ze zadu, to public. Ale jak nic to nezrychlí, no. Ale to teda, že byste psali fakt ty matematické jazyky, které máme ještě jako hodně, tak to jo, to jsem je rozumí. Ještě nějaký dotaz. Takže v příštích pár letech to R může zabalit a bude se psát PHP. Jo, myslím, že tak jsem to uchopil z těch přednášek. Tak jo, děkuji za váš čas. Thank you.